Je 1. července 2024 a naše informační a kybernetické síly slaví 5. výročí od svého vzniku. Pojďme se společně ohlédnout za tím, co jsme dosáhli od doby, kdy jsme začínali jako malý startup s několika desítkami členů a co nás v budoucnu ještě čeká. V roce 2019 vzniklo velitelství informačních a kybernetických sil v čele s brigádním generálem Miroslavem Fajsem. O chvíli později, začátkem roku 2020, naše pozemní síly prošly restrukturalizací a tehdejší 103. centrum CIMIC PSYOPS bylo převedeno do naší struktury a rozrostlo se na skupinu kybernetických sil a informačních operací. O rok později jsme přivítali také centrum SIRC, které bylo původně součástí agentury komunikačních a informačních systémů. Od té doby je naším hlavním úkolem monitorovat a chránit informační systémy armády, připravovat se na boj v informačním prostředí, zabezpečit civilně vojenskou komunikaci v místě nasazení našich jednotek a podporovat strategickou komunikaci armády. Naše síly jsou schopny vést komplexní operace v kognitivní oblasti a v kyberprostoru. To v kombinaci s tradičními vojenskými operacemi zvyšuje efektivitu armády na moderním, multidoménovém bojišti. Co to znamená? Naše kybernetická větev non-stop monitoruje armádní sítě a brání je proti napadení. Nejde ale jen o počítače, jde i o další prostředky. Když vám totiž v boji někdo hackne tank, je to problém řádově větší. Spolupracujeme s partnery jako Vojenské zpravodajství či Národní úřad pro kybernetickou a informační bezpečnost a rozvíjíme spolupráci s civilním sektorem. Budujeme schopnosti narušování nepřátelských systémů a získávání informací o nich, čímž jsme schopni oslabit potenciálního protivníka. Naše informační větev je naproti tomu schopna ovlivnit veřejné mínění a myšlení nepřátel. Od monitoringu a vyhodnocování informačního prostředí přes plánování mediálních kampaní, správu sociálních sítí až po klamání a psychologické působení na nepřítele. Pokud chce armáda zasáhnout něčí mozek, jsme tady. Při pohledu zpět na posledních 5 let si uvědomíme, kolika výzvám jsme museli čelit. Vzpomeňme například na rok 2021, kdy naše komunikační týmy školili vojáky povolané do operace Tornádo. Ti pak informovali veřejnost o eliminaci škod způsobené největším tornádem v české historii, které zasáhlo Jižní Moravu. Téhož roku se uskutečnila evakuační operace afgánských tlumočníků a jejich rodin, kteří spolupracovali s armádou České republiky po celou dobu nasazení v Afghánistánu. Naši specialisté civilně vojenské spolupráce po jejich příletu koordinovali jejich ubytování, zajišťovali základní potřeby, organizovali humanitární sbírky nebo zabezpečovali jazykové kurzy češtiny pro usnadnění jejich integrace. Nemalým dílem jsme se zapojili i do boje proti koronaviru, kdy jsme jako součást centrálního řídícího týmu napomáhali k zajištění řízení a koordinace opatření přijatých Českou republikou v rámci řešení virového onemocnění. V roce 2022 s vypuknutím války na Ukrajině čekala na nás další náročná výzva. Došlo k nárůstu kybernetických útoků, zneužití zranitelností a krádeží dat. Během války přibyly útoky, jejichž cílem bylo úplné přerušení síťového provozu z rezortní sítě do internetu nebo o nedostupnost rezortních webových stránek. Vyvolané kybernetické bezpečnostní události byly okamžitě řešeny našimi odborníky z Centra Computer Incident Response Capability a díky okamžitým opatřením se podařilo služby v krátké době obnovit a dalším podobným útokům úspěšně předcházet. A co nás čeká dál? Neustále se rozvíjíme. Od 1. července 2024 budou naše síly tvořeny 3 prvky. Prvním bude velitelství informačních a kybernetických sil se sídlem v Brně, které bude mít v podřízenosti 91. skupinu informačního boje v Olomouci a 92. skupinu kybernetického boje dislokovanou také v Brně. Rovněž dojde k výraznému posílení našeho personálu, kdy současná 300 příslušníků bude do roku 2030 rozšířena až na příslušníků 600. Proto bude naším úkolem zajistit adekvátní výcvik stávajícího personálu a výběr nových specialistů, tak abychom byli schopni udržet krok s globálními trendy v oblasti kybernetické obrany, informačních operací a kognitivního působení. Žijeme totiž v době turbulentních změn, které jsou umocněny technologickým rozvojem ve všech oblastech lidského konání vojenského nevýjímaje. Každodenní používání informačních technologií, vzájemné propojení skrze sociální sítě,
a nástroje založené na prvcích umělé inteligence se staly nedílnou součástí našich životů. Bude proto potřeba umět reagovat na změny ve vývoji bezpečnostního prostředí, technologického pokroku a nejnovějších trendů, včetně nových možností využití prvků robotiky a umělé inteligence. Budeme u toho a budeme připraveni. Jsme informační a kybernetické síly. Mind and Tech United.